Já jsem právě to tenkrát vnímal, že vy jste ta bojovnice právě za tu ženskou rovnoprávnost a ty práva a tak dále. Nikdy by mě nenapadlo, že vám řeknou, že to je málo. Je to málo a špatně to bylo. A špatně? No hledajte, já nevím, já jsem teda musím říct, že jsem nikdy neřešila nějaký svůj názor na ženské otázky a až po tomto pořadu, který byl takzvaně na vlně feminismu, to nebylo jako, že to by feministické, až potom jsem vlastně začala být na to alergická. Já už to nemůžu vůbec slyšet. Ne, protože všichni na mě, tak co vy a feminismus, ježišmarja, ať se každý bojuje, já nemám potřebu bojovat. A mimo jiné, jak jsem zjistila, tak je to vždycky otázka volby partnera například. Ano, ale pana Vodrášku já znám řadu let. Mě zaujal, když si on chce odluku pohlaví od státu. No, on to říká takhle. No, já právě, když to... Jako no, je to možné. Je to, nic je, proti no, tomu, ne, je to je náročná požadavek. Operace, no, ale jde no. To. Ale nic proti tomu, ale mě překvapuje. Já jsem právě to tenkrát vnímal, že vy jste ta bojovnice... Právě za tu ženskou rovnoprávnost a ty práva a tak dále. Nikdy by mě nenapadlo, že vám řeknou, že to je málo. Je to málo a špatně to bylo. A špatně? No. Nebo osobní hrdosti, když vidím třeba takový detail. Jo? Já teď budu se trošku rouhat možná, ale pořád se tady probírá. Já vám naleju zatím, nenechte se rušit. Ano, děkuji. Pořád se probírá, že ženy berou tady u nás stále o 1/3 menší plat než muži. Ano. Ale přece ty platy jsou tajná věc. Jak to vědí ty ženy? Jako? Jak se to dozvěděli, že oni berou o 1/4 v té firmě míň než jo, ta paní Vopičková, než ten pan Vopička? Jak to ví? No to ví, na mzdovém to znají. Jo, takže tam nějaká šeptanda. Ne, tam je, tam jsou ženy většinou na mzdovy. Jo, že si to řeknou. A Maruno, ty říkaj, podívej, Jaruno, kolik bere Horáček. Jaruno, podívej. Ale takhle, já jsem proti tomu, aby ženy brali míň, protože nevím, proč by měli brát míň. No, ježišmarja. Ale nesmíte dělat jednu věc, nesmíte mi do statistiky ženských a mužských platů počítat to, že ženy mají více volna, třeba i neplacenýho, protože mají třeba víc starostí s dětma než muži, takže mají nižší výplatu, což jsem koukal, že se stalo dokonce i v Británii a pak se z toho udělá, jaksi souhrný číslo, že teda ženy mají. Ano. Ale jinak, proč by měly mít ženy mít, to jsem nikdy nepochopil. To já taky ne, to a je vůbec, pro mě předminulý stolet. Jako pro, že samozřejmě to je hloupost. A no. Pokud ta žena bude... Ale u nás to je, to víte, no, že budeme dělat stejnou pozici, vy a já, a oni vám dají rovnou nižší, protože to je taková zvyklost ještě pořád. No? To kdybych se dozvěděla, tak na to kašlu. Jo. No vy jo, ale vy se to nedozvíte, protože ty ženský mzdovýho vám to neřeknou. Oni vám řeknou, až potom stejně bereš míň než Horáček. Po roce třeba. Po roce třeba, no. Ale jenom někde, ne všude, jenom někde, víte? A druhá věc je, to není ten hlavní problém, tak svět se vyvíjí a on na to teď hodně tlačí. Čili já už vám říkám, Ester, já někdy mám i pocity bázně z toho jenom, že jsem muž. No to jo, protože to jsem se taky dozvěděla tenkrát v tom pořadu, a to je drahně let, už tenkrát se mluvilo o krizi mužství. No, no. No ne, blbý je. Blbý je, když tu krizi nemáte. To, že se stáváte tím nebezpečným. Máte, vy to nevíte, ale máte už dávno. Všichni mají. Právě podle těch feministek, což mi taky nejde na rozum, už všichni muži dávno mají krizi. Jo. A vůbec nevědí, jak být muži. Proto musí přijít ženy, ale je to úplná blbost, že jo? Protože ale, přišli, no ne, to je... Ale ne, ale já když čtu o muži, tak ono, když si to vyměníte to slovo za pachatel, tak to úplně sedí většinou, protože to je vždycky v kontextu zločinu. Ale já nechci popírat, že muži mají samozřejmě na svém kontě řadu násilí na ženách, protože ženy jsou slabší fyzicky a ten muž to zneužívá. Ale na druhou stranu, já třeba neznám jedinou organizaci, která by... To je výbor, to je lahodné, to je fakt... To je krauzináda, to je no... Že já nechodím častěji. Tam je citron a testosteron. Co se týče testosteronu, není nutné, mě knír roste docela dobře. No. Hele, já když teda... se to neboholila, tak byste myslel, že přijde... Každá žena to tady hltá jako smyslu zbavená. No právě, no to jistě, no to je to podvědomí, oni to nechtějí, ale tak jako... To je ale dobrá krauzináda. Já mám chlupatý nohy. No. A Ester,
Ester, vy teďko prý učíte, jo? No, ježišmarja, no, já jsem se nechala uvrtat v pražském centru Druna. Na Druna, takový, to jsem rád, že to má ženský název. Ano, takový. To je náhorní plošina. A to nebudu tady. Ale je to skutečně tak, že vyučuji dospělé ženy a jednoho muže. Jednoho tam máte? Ano, ano, jednoho muže. Se když věděli, kdo vede kurz, tak se muži lekli a přišel jenom jeden ajťák. A pan Petr, ale báličnej, ale učím je tam vlastně takový podivný, jako, no, improvizované divadlo, ale ne, jako, že si to tam nalžeme do kapsy, a pak, ale já chci, aby jsme se na konci toho kurzu pochlubili představením. Představením, no, to je krásný. No, což je vlastně hrozný, protože... No není, to je správně. Jako ty kurzy jsou různý, že jo, když se to tak jako dají všechny tu strašnou sumu, že jo, to chodí tam, pak se to nějak jako to... A tady ale to bude vidět, jo? Ne, ale tak jako, jaký by to mělo být smysl, když byste učila improvizaci a pak jste si neudělali představení? No, spoustu takových kurzů funguje, nebudu jmenovat kolegyně, které to takto provádějí, ale jo, jako ne, je to skutečně tak, že vlastně si jenom jdete zablbnout, ale tady já jsem se rozhodla, že by to mělo být vidět a taky se nestačím divit. A to mám pedagogickou školu, ale na to... Já nevěděl, vy máte pedagogickou školu. No, já jsem vyučovala řeznice, že? Teda vychovávala dokonce. Hned v 18. Víte, já jsem nerozuměl, vy jste řekla, že jsem vyučovala řeznice? Ne, vychovávala řeznice, písnice na učilišti. Jo. Hned v 18. To nevíte? Ve vašich 18. No, já jsem byla taková hubená holčička, po maturitě jsem tam přišla. No, tak bylo to těžké, ale tam právě, to je taková moje oblíbená historka, taky možná trošku k tomu Jarkovi Nohavicovi a k těm bardům našim písničkářským. Já jsem měla jednou v noci puštěnou na vychovatelně desku, tedy kazetu s Krylem. Mm-hmm. A jak tak bylo hodně těžké mě přijmout jako vychovatelku, že když jsem byla o 50 kilo lehčí a o 5 metrů menší než všechny ostatní chovanky tam, tak najednou tam vlítla jedna něco, chtěla říct, soudružko, vy posloucháte Kryla? A jsem říkala, no co si chtěla? Nic, odběhla. A druhý den mi všichni vykali. Úcta neuvěřitelná. A od té doby jsem měla autoritu. Prosím vás, někdo mi říkal, že vy si se svým panem manželem taky vykáte. Ano, ano, my si vykáme. To máte z toho učňáku? Ne, my jsme se tak, já nevím, jak to vzniklo. Jsem z nějakého důvodu, tak jako tak to máme radši. Ne? Ale ne, tak já určitý pochopení pro to mám, no. Protože já jsem si s přítelem Jiřím Ornestem taky vykal celý život. No, a když se na to člověk zvykne, pak už to tykání nejde, že jo? A je to docela atraktivní při nadávkách. Nevím, jestli si nadáváte někdy? No a to já právě klidně tyknu. To já, jo, jsou nadávky, kde musíte tyknout. To prostě jako... No tak to je vykání k ničemu, když to my jsme si udrželi to vykání i v těch nadávkách. No jo, ale ne, to, pozor. To tím, že já takhle tyknu a hodím tu nadávku, tak jako by se to nestalo. A vrátíte se? Vrátíme se k tomu, jo, k té úrovni. K tomu vykání. Úrovni, jo. A tam to jako je, a nikdo o tom neví, ne. Že jsme měli rozepřít, jako jo. No to se posral prostě, a potom. Takže půjdeme, jo. My bychom používali stejné výrazy při rozčílení, ale s tím vykáním. A ono to zní stejně úderně, nemusíte se bát, že se to tím změkčí. Jistě, no ale tak jako já už jsem si tak opravdu za těch 15 let jako najela takovej ten, jo, že je něco, jako se říká, že v letadle, že jo, co se stane, tak jako ne to. Takže to, co se stane s tím tykáním, to jako by neexistuje, jo. To jako není. To je out of record. Takhle, přesně. To je mimo to. Třeba sester. Odkud jste sem přišla s touhletou náladou? Zvenku? Z Nitra, ze svého Nitra. Ale to není, no. Jako já vás to mám vždycky furt. Plnou jiskrný energie. No už ne právě, už ne. Už se to stalo, už je, hele, do mě nic není. Já jsem opravdu si říkám, sakra, nemám ty děti, že jo. No. Co jsem tady zanechala. Ale máte psa sem zasle. No dobře, novýho psa, jo, tak jako dobře, jo. No. Kolik je kocourkovi? Holčice je to pejsek, je to fenečka. Jí rok a půl olužte. Rok a půl! Víte, no. Třeba například, jo, když je jako veselost, ten
můj pes zásadní míť a zemřel v 19 letech. Netahejte se před dvěma lety. Zase. Se zeptám na štěně a vytaháte toho starého čokla, hele. No, na štědrý den zemřel. No tak chudák. Pošel stářím, no. Ale víte co, dobře, tak ale co já mám? A co ten mladionkej, skáče? No on skáče, to je dobrý, no. Ona skáče, to je všecko. No. Hraje si s něčím? Dobře, no. S čím si hraje? Hážete mu? Hážete mu. Ale na ně nehážu, ona blbne. Ježiš. Ta rulička jako od toaletního papíru stačí, to je dobrý. To se a hraje si, když přijete domů, vítává a vrtí ale se. Ale to je málo. To je já málo, a co byste chtěla? No nějaký, je to jenom pes ku mně. Ale poselství nějaký, ne život. Poselství? To jako tady zanechat to prčit. Teď kolik nám zbývá, 10 let, že jo? No mluvte za sebe. Já vím, jako... Vy, to je, pardon, ale mýtů, skutečně mýtů v tomto případě, protože vy můžete... Se musím zeptat, koho napadlo vás sem pozvat. Vy můžete být vlastně ještě jako 20 let třeba, že? Ale já jako, byl ráno na pohřbu, to bylo proti tomu show v podstatě. Ale helejte, ale teďka, když ženě je 50, jo, no tak to je konec. Nechcete, že bychom zhasli jenom truchlili chvíli? No to by bylo... Já jsem se ptala původně, jestli by to nešlo pod mě, prej ne, že by to bylo zprosté vůči divákům, ale... No. S pejskem, radostně, radostně, máte manžela, který vaří, ten je asi hodně vůbec ochočenej, že jo? To bych za prvé tady sedí, za druhé ochočenej. Pardon, dobrý večer. Ochočenej teda není, ne. Ale on nedělá... No, když dělá... Ni... Pozor, on nedělá nic, co ho nebaví, jo. No asi obavějí věci, které jsou pro vás jako výhodné, ne? No tak pardon, tak jako marmeládu já skoro nejím, jako já bych se... Jo. Tak jste ho urazila za to, že chudák nám tady udělal ale marmeládu. Ale ne, oni dělá výbor, ale taky sám jí, že jo, tu marmeládu, tak jako já bych, že jo, mohla... Pardon, a co je takový váš největší, když už chcete něco nechávat ano, pořádně? Ano, co ano. Necháváte doma, Ester? Co nechávám doma? Ano, svýmu manželovi. Svýmu manželovi, co mu nechávám? Ježišmarja. Co mu nechávám no, doma? No, co necháváte doma? Co je ta radost od vás doma? Vařím. Vy vaříte? Například. Jo. Ježišmarja, kdyby nebyly no nejméně 4 teplý jídla jako za týden. Tak on nedělá marmelády, to je jasné. To není jako... Vy to máte na bázi naprostý rovnováhy, ten vztah, a je to jako podvědomně jsme si tak vyrovnali, jo. Ale samozřejmě vím, že mě taky, kdyby to nebavilo, to vaření, tak nevařím, ale jako uvařím... No tak vařím, není to žádná výhra, jo, že vaříte, není to zase... Já vařím výborně. Vy vaříte výborně? Skutečně výborně. Říká on? Vařím opravdu dobře, tak nejenom... on je pod tlakem tady ne, teď, nejenom on. To představte on, si, že ne, bude dělat takhle, ale no. Ne, nejenom pan Kozák, jako už to jedli mnozí i moje matka například. Říkala, no dobrý. Říkala, ne, jako já neuklízím, to je pravda, nemám to ráda, nežehlím například, ale vařím. Jo? No tak skončili jsme u toho vaření. No. A to jako všechno. To vůbec není málo. To není. No ale moc to taky není. Pozor, dál jsem taky vtipná, duchaplná, to, duchaplná souputnice, že? No, diskutérka. No, diskutérka, no. Humor, no, tak entuziasmus. No tak jsi, to že? Tu necháváte, no, jste. No, tak co se no, furt deprimujete kuchyni, něčím? No, tak prosím vás, a jsme domluveni, že na konci nám zaspíváte. To vám zaspívám, to je něco takového... Neříkejte nic smutného teď, ne, jo? Ne, to je jenom taková veselá glosa o tom, jak to tady vypadá. Dobře, ano, ale ano. To si dáme až ano, na závěr. Až
Ale a vy jste přirozená blondýna? No, právě že ne. No a to vidím, já proto se ptám jenom zdvořilostně. Pardon. A jsem byla dneska u kadeřníka teda, ale já jsem ty odrosty tam nechala záměrně, abych byla trošku taková přirozená pro vás tady. Jo. Ale jinak vlastně důvod, proč se odbarvuju, je ten, že můj muž na mě vlastně napáchal takový genetický útok a ty děti vlastně mi nejsou vůbec podobný. No to mě povídejte. A když někde s těma dětma jsem, tak právě mi lidi třeba nevěří, že jsou moje. A to jsme kolegové. No. Já, a je to když těžký, jenže víte, jako vy, když plodíte, tak to je jako jedna věc a to je, to je záslužná vaše jako role, ale ty ženy opravdu si zaslouží podle mě víc, aby ty děti jim byly podobné. Ne, pozor, já nevím, jestli to víte, když se dítě narodí, tak ten muž má mít silný pocit, že mu je podobný, jeho to uklidní, že jeho, ať už je kohokoliv. Příroda to tak udělala, že i dítě někoho jiného mu je chvíli podobný a já to zažil a vy se uklidníte. A pak vám vyroste ohromná kukačka doma, je to. To už je jedno, to už přilnete, že jo, a tak. A vy máte tři děti. Já mám tři děti, ale třeba když jsem porodila to druhý, toho syna právě, tak to se mi třeba můj muž na tom porodním stále. Pardon, ale vy už jste ta moderní dvojice, vy rodíte společně. My rodíme společně a když právě Alfred se narodil, my jsme se takovému pohlídli do té tváře, tak Tomáš se mi uklonil a hrozně se mi omluvil. A mi řekl, to, jak vypadá Tomášek? Ne, on mi řekl, no to je už strašidelný tohle, protože Alfred vypadal jako Tomáš třeba v 80. No oni vypadají jako takový dědečci někdy, no. No a my jsme právě vykali první půl rok radši, protože to byla fakt taková návštěva nějakého ctihodného pána a ještě to jméno, který jsme mu vybrali, to ještě podpořilo, no. Jo, že jste měli pocit, že se k vám dostal takový starý pán na výchovu vlastně. Takový Benjamin Button, on mládne vlastně. Jo, ale tak já jsem až při svým posledním synovi, který je shodou okolností nejstarší, zjistil, jak můžou vypadat moje děti. To je pravda, to nemám. Do té doby mě to nenapadlo, že žádný z těch dětí mi podobný není, no ale tak to už je jedno. To tak musíte umět, musíte být velkorysá a ono u té ženy je to jiná pozice než u toho muže. To je pravda. A já jim právě schovávám ty účtenky od těch kadeřníků těm dětem, že mi je proplatí za trest. Protože to je taky nákladný právě se furt zesvětlovat a jo, a vy to děláte vlastně proto, abyste se připodobnila k těm dětem. No, přesně tak. To nevím, co bych měl dělat já, abych se připodobnil. Vy nic, vy jste stejně krásný jako vaši možná. Mohla bych, pardon, no, já jenom, jestli mě to tady zavání tou teorií, určitě ji znáte s Tomášem, že je taky jako, že údajně děti si vyhledávají svoje rodiče. Jo, tam z nějakého důvodu, že? Ono nevím, z hospody to máte? Ne, to není z hospody, to vůbec není. To je známá reinkarnační teorie, že vlastně to dítě si, jo, tak jako je možná se zamyslet na tím. Děti si hledají svý, no děti, no, co no, nemají no, rodiče, si je hledají, to chápu. Vy máte dneska strašný problémy, ale s tím proportem, to je hrozně, že? Jo, takže já nejsi nějak jako, jestli jo, je třeba pravda. Abych jako je nezradila tou blondýnou. No právě, no, jestli jako se jim takhle podbízet. No, nevím, no. No. Já už mlčím, ne? Esterko, dobrý a já říkám, no, to je jako nic. Nesledujte to, my jsme za to vděční. Já jsem tady od kdo ulít, dobrý. My jsme na to vděční, ale taky to nebylo nic optimistického, jenom chci upozornit. To jistě, tak musím si zgustnout, že jo, když vidím mladou blondýnu. V podstatě jediné zadání je vysekat se z té debky, co jste sem přitáhla, ale ne, zadání je hodit to na vás. No, ale budeme dělat, co budeme moct a byli jsme rádi, kdybyste se snažila s námi. Díky. No a no, oni na nějaký složitý filozofický věci nemají, no tak to udělají jednoduchý. A taky pro jejich čtenáře, ty tam taky nečekají, že se dozvědí nějaký filozofický poselství, když si to kupují. To je pravda. Ale tak zase třeba, když oni oznámili o tom bytu, tak nám to vlastně pomohlo, protože máme hodně zájemců. Máte zájemce? No, tak to je dobrý. Tak a nebyla to žádná placená inzerce, nebo inzerce. Jo, takže se to dalo takhle. Jo. No tak samozřejmě, když jednou za rok doma, tak vás nechám. To se dělá, to já jsem takhle udělal snídaní Ivance, ještě jsem to točil na video, jak to nesu. A když cokoliv říká, mám to pustit, mám to na video. To je hezký. No. Tomáš, tak mě takhle, pardon, Tomáš mě takhle natáčí, když právě nemám úplně hezký ráno a říká mu čtvrtý nikdy. Tak to si vůbec nevím představit, že on nemáte hezký ráno. On má takový videí právě galerii úplně a to mi vždycky ukazuje, když právě jsem šťastná a říkám, tak ještě jedno si třeba.
Ne, tak někdy. Počkejte, to jsme skončili ráno, to jsme skončili brzo. No. Tak děti takhle, švitoře. No, a já se vlastně stávám takovou servírkou. Když si otevřu vlastně děti. Kavárnu, snídaňárnu a každý si vlastně objednává, co by rád. Co by rád. U toho třeba i kojím právě. Ale objednávat si může, co chce, vychází se z toho, co je doma, ne? Přesně tak. Ano. No, a takže dostanou snídaníčku děti. Alfred je nejstarší? Ten je právě prostřední. Prostřední. Ale takovej nejdůraznější. A taky nějak trpí nespavostí, jak jsem pochopil. No, on mu stačí málo. Že mu stačí málo? Nějaký tabletka nebo něco by nepomohlo? Ano, spíš odvar z makovic. Odvar z makovic, no to je dobrý, to je na drogách vlastně, to je klid. A to je opium, ale... Všechno mají ve dřevě. Tak já jsem vyrůstal bez hraček. No. Já jsem si hrál se sebou. A... co vás tak rozesmálo? To je takový smutný. Já do dneška to umím. Honza, jde! Tak se má. A ono si rychle odvyknete na hračky, když žádný nemáte, tak začnete být o to dřív dospěla. No a třeba Josefina se s hračkama vůbec nechtěla hrát, když byla ještě jedináček. Její nejoblíbenější hračkou byly lidi. Jo, no. No tak to chápu, že jako přišla návštěva, ne? No a u nás byl právě furt večírek v té době. Já jsem taky milovali návštěvy, hlavně když odešli, protože tam zůstalo jídlo. Tak to k nám moc ty lidi právě jídlo nenosili. Ty mladší a starší, no to bylo moc dobrý, ty byli dobrý, horší byli bratři. No tak Alfred budeme takový háremek, že až mu budou vodit domů právě ty kámošky, tak on bude mít i mladší, i starší. Budou... Ne, ale kluk, který vyrůstá takhle mezi sestrama, bude mít velmi pozitivní vztah k ženám, pokud teda ty sestry se na něm nedopustí nějakého násilí. Ale a celý život to bude mít, to mám já. To je hezky. Sestry, to bylo ohromný. Bratři taky dobrý, ale ne tak jako sestry. Sestry byly jako výborný. To jo. No a tak dále. No ale tak vy máte zatím tři, ale tak v jakém rozmezí jsou ty tři děti? No narodili se během 4 let. Takže je to vůbec biologicky možný? Je. My jsme si taky mysleli, že není, ale je. To je zázrak prostě. Tři děti za 4 roky? No. To je 1,3 roku na dítě, no jde to. No. Jestli si vybírají opravdu ty děti, ty rodiče, tak je to možné. Tahle teorie je jako... Já tomu věřím třeba. Hele, ty feministky na tohle budou zase řvát. Protože to jsou takový teorie. Ne, jenom, že jsem taky. No a máte ty děti, že některý jsou hodně podobný Tomášovi a některý vám povahově, myslím, ne vizuálně. No po mně mají spíš ty negativní vlastnosti. Oni jsou po něm jako hodný, hezký, takový úctivý a po mně jsou v takových těch momentech toho vzdoru, takový vzdorovitý, drzý. A že vy se tak jako umenčujete? A negativně vymezujete vůči Tomáši? Ne, tak já jsem pravdivá. Vy jste až takhle pravdivá? Vy jste se popsala jako taková negativní stránka proti Tomášovi? No, tak myslím si, že my dva, kdybychom spolu chodili třeba do školy, na základní školu, tak se třeba nebudeme mít rádi. No a proč o tom přemýšlíte? No, že my jsme fakt jako každý z jiného úplně těsta. Ale to jako my s Ivankou, když jsme se znali na základce, tak se budeme prát asi, nebo že? Jo, myslíte? Ne, to nemá cenu se tím zaobírat, protože to je jiná doba, jiný svět. No, ale já jsem šťastná, že jsou po něm. A doufám, že budu takový i v pubertě třeba. Po něm. No, tak to víte, puberta to je na úrovni rulety, to jako... Tam se najednou někdo objeví doma, žasnete, co se děje. To je pravda. No, a to nechte teďko po něvi. To jí rozesmálo. Já jsem ráda, že to nemám před sebou, že vlastně jsem šťastná, děkuju, protože mě to nečeká. Já vím, že to je nejhorší, jako jo, to jste opravdu, no. Ne, ale tak mě to zaujalo. Se i rozvádějí, jako manžele často. Jo, přijde ona Huberta, si zvedá děti. Náladu teď. Ne, bylo to, bylo, že mě teďka mám se lidi rozvádějí, malinko no, zase zvedlo. Ne, no. Tak jako, ne, jak jsem mám tu pravickou školu, tak vím, co to je za krizi, že jo. Často teda, ne, dost mlčím. Dobrý, až terko. A... Jako nic proti tomu a musíme chvilku to. A ne, tak mě zaujalo, že tak jste si přivlastnila to negativní a to pozitivní necháte mužovi, protože u nás, i když mají děti víc těch pozitivních po mně, nemůžu popřít, že mají něco dobrýho i pomoct se. To je hezký. No ale jako mají i po matce, i když hlavně po mně to dobrý, mají pár drobností špatných i po mně. To je taky hezký, že má takovou sebereflexi. No, ale nemám zdaleka takovou, jako vy, že vy říkáte, po Tomášovi mají to dobrý a po mně to špatný. Ale já to tak neberu, že to je jenom špatný být vzdorovitý.
Ne vzorovitej, vy jste říkala, že po něm mají to dobrý a po vás to špatný. Jo, jakože po mně jsou takový právě jako drzí trošku. Po vás? No, a vy Tomáš jste drzá trošku. Třeba Tomáša maminka mi říkala, jak byl Tomáš hrozně hodný dítě. Jo. No a já jsem taky byla hodný dítě, ale třeba v pubertě jsem nebyla. A teda nebyl hodný dítě, no. Pardon, a vy si také doma dojímáte, že jste byli hodný děti a sami máte taky hodný děti. Máme, no. Jo, tak vy jste z jiného světa než já, no. My jsme od čertů nějak, nebo co? No tak, ale aby bylo dobro, musí být i zlo. A my nejsme zlo. My se jenom nevidíme tak dobře. Ne, ne, tak já jsem zlobil, no. Já jsem bojoval za dětský práva. Ale zlobení je zdravý. Práva dětí. To je hezký. Dětský práva, vždycky říkali, všechno má svý meze. Já jsem říkal, ale kde, ale kde? No a máte už nějaký koncept, co, jak si tu rodinu koncipujete do budoucna, ještě další děti, anebo co tyhle děti by měly dělat, studovat a tak? Máte, ne, tak jako já si myslím, že je dobrý se do nich úplně neprojektovat a nechat je, ať si no, to vyberou sami. Takže tak ví to, že bychom třeba chtěli, aby Josefínka nebyla třeba herečka, tak, tak tomu, asi bude, no. Tak tomu tak právě inklinuje. Takže on je dobrý a si to je jedno. Nepřát a... Ať si je, co chce, ne, ať si je, co chce. Každý z těch dětí, ať si je chce, nejhezčí, když jsou samostatní. Jo? A na tom my, myslím, pracujeme, aby byli samostatní. Jo? Jo. A to, že vy jste vystudovala učitelku, to je jak neuvěření, to je... To je vidět, kde to školství bylo, hele. Já jsem chtěla tady potvrdit, že tohle opravdu to dělá tu rodinu. Tyhle ty vzpomínky z dětství, že mám chlebíček s mázem. Neříkejte už na co, ne, no. Prostě chlebíček pomalovaný. Kakao se škraloupem. Ne, nechte si to vaše starý školství. To je pekelný. Představte no, si, ne. Že by ten, jak se jmenuje ten chlapeček Alfred, no, dostal kundičky doma na chleba. Jemu by se to sexuální výchova přirozená, že jo? Jo, no. To je pravda. A co by se nakreslilo holka? A nevím, no třeba nějaké... Ty? Zas. Biče. Ne, to je opravdu jedno, to je jenom tak, to je na matce, vždycky, vždycky. No, to je na matce. No a dobře, tak to je takhle. To, a pak, když se jim věnujete třeba, hrajete si s nima nebo něco, tak jo. Co? Jak? No pořád nějak a pořád vlastně podle nich. Jako podle nich? No. Jo. My vlastně jsme jako s Tomášem, jako my si rádi hrajeme s těma dětma. A rádi si hrajeme na já něco. Já taky, takových 10 minut určitě. To... Ne, tak jako oni jsou i hodně samostatní, jak jich právě je hodně, tak oni už si potom vyhrajou spolu. Takže paradoxně člověk pravda. Má víc času s těma více dětma na sebe, než s jedním. To já bych, ale podle téhle nejtěžší... teorie máma nemusela být doma moje vůbec. No tak... To bych neřekl. No. Tak my jsme se ale třeba s mýma sourozencema takhle vychovávali. Ale máte pravdu, že tam začne fungovat ta samospráva a je to nejlepší kopie státu. Nejlepší je fakt investovat hodně času do toho prvního dítěte. To mě neříkejte, potom... já jsem čtvrtý, to je smutná. Historka. Já jsem taky druhá, taky jsem to... No, já vím, ale já jsem čtvrtá, takže investovat hodně do prvního znamená, že na čtvrtý nezbyde už vůbec nic. Ale... No, ale to první je potom takový mentor, že třeba a... Alfred, když mu byl rok a ještě neuměl mluvit a měl na to právo, ano. Tak prostě Josefína třeba mohla chtěla něco podat auto, ona věděla, že chce to auto a ona nad ním prostě stála a říkala mu ne, prostě dokud neřekneš, já chci auto, prosím, mm-hmm. Tak jak je to nepodám, tak tam stojí Alfred normálně dnes, naučit ne? Jako česky. No ne, a jemu je teďka dva a on mluví ve větách a to je její zásluha. Já vím. Druhá pravda je, že ono se někdy v tomhle období přeceňuje, protože když se nad tím zamyslíte, tak pak v dospělosti to, že někdo mluví ve větách, není taková pecka. To je pravda. To je pravda. A druhá věc je, není důležitý, kdy začne, ale jak skončí, jaký věty bude dávat jako dospělý. To je pravda. Jo, pa jestli bude říkat ve 20 akci auto, není to výhra. No, to hrozilo mě, ale a co ty moderní věci? Jak jste na to iPad vzdět... a tak. No, no. No, my to dopřáváme. Ale v nějaký míře vždycky. Jo. Že třeba v autě, jo. Aby člověk fakt dojel do cíle s těma třema malýma dětma. No to tak chápu. Tam třeba můžou používat tyhle ty věci, když jsou nemocní třeba a tak. A když mají třeba polední klid. Oni mají polední klid? No tak právě když ty ostatní třeba spí a Josefina už nespí, tak se může tam oddávat nějaký... Jo, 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 aby byla klidná a věnovala přesně. Se svýma a nebudila. Přesně tak. Já si myslím, že to je důležitější než nějaký statusy a nuly na kontě.
statusy a nuly na konci myslíte peníze? No. A statusy myslíte jako co? No, jakože prostě dělat tu kariéru. Jo, dělat tu kariéru. No, ne, tak děti jsou kariéra taky. To no, říká vždycky naše maminka. Já, a oni všichni, když se řekne Bohoušek, tak vědí, že jo. Aha. A na druhou stranu, já teda byl jak u Tigra, jak u Jelínku, ale to dlouho. Já vás tam neviděl teda. No, tak já tam byl před koncem komunismu. To jsem byl ještě u Tigra. Jste byl ještě u Tigra, no. Já tam byl, ale já tam šel jako do slavní hospody a pak jsem žasnul, jak je to tam prťavý. A že se tam vlastně stojí asi, umění, no. Asi na 5 metrech. Ale na druhou stranu... Protože já mám právě problémy s tím, že musím na záchod. No teď proto jsem se vás na to ptal. A když je tam plno, tak já lezu i přes výčep. Na ten záchod. No, protože se prodírám mezi těma zákazníky, se jako obchází. A v podstatě tam nejsou. A oni mají furt žízeň a furt, kde seš? Jsi na záchodě, to nás nezajímá. A říkám, no to mám jako pustit, no, vem si pět flašku. Říkám, to se z nás bláznil. Jo, protože oni nechtějí mít... Oni chtějí furt pivo, furt čerstvý pivo. Ale vy jste musel vyslechnout tolik řečí u toho výčepu, já na to někdy myslím. No, musím to někdy i zapít. Já to jsem si říkal, to vyžaduje ohromnou jako... vlastně trpěli, vlastně, protože a oni ty chlapi čím víc pijou, tím jako ty myšlenky jdou dolů, že jo? Nebo... Jsou takový jsou odvážnější. Jsou odvážnější. Jako já, no. Jo? Ale a není to pro vás někdy jako vyčerpávající? Že máte vždycky, tam... vždycky je to vyčerpávající. Tam je hrozen chlap. Pro vás který... je tahle práce taky vyčerpávající, je, no. Už jsem tady poslední, už na mě nemáte moc náladu. Mám, ne. Tak je to pořád. Ne, já jsem na vás se těšil já právě. Jsem, no, ale v každém případě... Tady to není jako ve výčepu. No, ten poslední otravu, já ti to dám a jdeš, jako no, to tady. No já takhle mluvím, protože tam v zákulisí mi říkali furt dokola, uvolněte se, ano. Tak se snažím být uvolněný, no. Jestli vám to nevadí asi. Ne, ale tak vy to musíte poslouchat, na druhou stranu jsou to zákazníci, že jo, tak to musíte s nima tak no. Jako koule. A vy si s nima Pátel. Taky jste si s nima povídal třeba? Nebo... Jistě. Tak já mám takovou práci, že ten výčep je s lidma, jo? No. A prodávám pivo, že ty lidi stojí kolem mě. No já vím, no. A teďko oni na vás mluví. A oni prostě přijdou a některý brečej, některý se smějou. Já třeba naposled brečel třeba chlap? No třeba se rozvádí. A přijde mi to říkat. A skoro mě nezná, nebo málo. Tak... A on vejde a řekne? On vejde a říká, pane Bohoušek, tohle a tohle se mi stalo. A teďko vy musíte... A já musím při té rychlé práci tam, protože ono to docela běží. Tak se snažím ho tam udržet, aby něco... No. Vyčepujete a zároveň děláte psychoterapii. No, musím zvládnout všechno, prostě no. Je to tak, no. A kolik tam uděláte piv za den, jako za směnu? Jako prodám. No, půl litru. Kolik prodám půl litru? No, tak plus minus. Různě, no, plus minus, já nevím, až 1000 nebo jo. Víc. Podle toho, jak se ty lidi sejdou. Ona ta hospoda je malá. A já potřebuji, aby se ty lidi střídali. Potřebujete. No. No tak to by bylo dobrý počase naštvat, ne? Tak by odešli a přišli jiný, ale ono blbý, když ho naštvete, on už pak nepřijde zase. To je velký problém. Jo. Takhle, no a tak občas vám tam zabloudí cizinec taky? No cizinci, ty jsou málo teda, ale jsou dneska. Už tam nevejdou, ne? Tam je to obsazený, když se tam přijde, no, tam je pořád narváno. Oni jsou tak zvědaví, že se vám protáhnou. Jako. Jo. No.
protáhnu. No a co, když se vám někdo hodně opije, tak jaký máte na to něžný přístup? Se, no tak já ho tak nějak ho vyvedu ven. Jo, a tam už je to věc jeho potom. Tam je to věc jeho, i když dneska jsou ty zákony jiný, ale stejně se mi to povede ho dostat ven a je klid. No a co je podle vás nejtěžší teda na tom, co děláte? To čepování nebo ten styk s těma hostama, s těma zákazníkama? Já jsem spokojený a nemám nic těžkého. Ne? Opravdu, ale. Mě to baví a dělám to tak strašně dlouho, že už to je takový jako... Prostě mám to v sobě, mě to baví. Já s těma lidma jsem tam rád. Tam je obrovská výhoda momentálně, co jsem, že vždycky je tam někdo známý. Takže já, když mám malou proluku, ať je to hodně práce, málo, tak vždycky se o ně můžu opřít. Aha. Kdyby se tam chodil pravidelně, tak to udělám taky. Jo, že bych si jako rozvrátil no, život, ale si, u vás stoupnete bych to měl, od vás bych dostal pak třeba pivo navíc. To, klidně dvě, ale to není rozvrácení, ten člověk tam přijde na pivo. No já vím. Tam nechodí se lidi opít. No já vím. Takový dobrý pivo, žbánky no, už nejsou. Co? Žbánky už neexistují. Nejede to. No, tak to lávový nás gajluje a už to tak není, no. No a ten vývoj piva, že jo, co tomu říkáte? No co to, no je to neštěstí, no. Jsme neštěstí? No tak jsme zvyklí. Mít pivo za nějaký peníze, furt to zdražujou. No tak zdražuje se všechno. Zdražuje se, pravda, to máte pravdu. No, a prostý souhlas. No proč by se pivo nezdražovalo? No proč by se nezdražovalo, protože to je náš nápoj, národní nápoj, jak bych si to ošetřil. A se zdražuje všechno ostatní, jenom ne pivo. Že bychom měli zadarmo a uchlastali jsme se tady. Já jsem neřekl. Uchlastali, to se neuchlastám po pivu. A vy byste byl prezident nakonec. Hlede se, nikdo se po pivu neuchlastal. Ne? Ne, pokořil se po vínu. No protože já vás opiju, protože přijdete úplně střízlivě, začínáte znovu, po mně nic nezbyde. A když nepřijdu, proč nepřijdu? Protože jsem doma mrtvé. Kocovinu, kocovinu. Po pivu, no mrtvej nepřijde, tak vy to nevíte. No tak si dáte jeden pro luku, no. Jeden ten pro luku. A přijdete ten druhý den. No. No a kořálku dáváte taky? Taky produkuju, taky, no. No. Výborná, výborná. No a dobře, a když někdo chce pivo a dává si kořálku a tak dále. Je to trošku horší, musím ho sledovat, protože no, to, jsem to jde rychle, to jde hodně. To jde rychle. A když je třeba starší? Když je starší, tak je opatrnej, anebo už volám záchranku dopředu. No to jsem, jo, vy dopředu. Aha. Je tam mám někdo v chlapi, buďte připravený, on si dává ještě jednu. No, tak nestalo se to moc krát, ale je to taky tak. No. Podnikatelky anebo kancelářský. Jdou si odpočinout. Jo, jo, jo. A ty chodí i ve dne kancelářský, ne? To tady říkat nebudu. Ne. Abych neudělal nějaký problém. Jo, ty přijdou už dopoledne, ne? Kolik mi odvídáte? V jedenáct. No, ale to zase chodí jako narychlo. To si dají rychlý. A já vím, to je snídaně vlastně ještě. To je doplněk snídaně, to zapíjí snídaně ještě. No, já myslím, že svačinu teda. Nebo svačinu. No, oni chodí na oběd teda. Jo. No, jasný. Ale to je pivnice, tam se nevaří, ne? To ne, ale oni jdou zapít ten oběd. Ten oběd, ten si dá někde poblíž a tady si dá pět piv a jde do práce. A některý přijdou a dají si oběd tam, jako ty piva, no. Já už mám pátý piva, už nemůžu, teď už nebudu jíst. Prosím vás, a poradte mě jako odborník na tu konzumaci piva. Tam je trošku problém to močení, že jo? No, tak jako tam jsou toalety, no, posaď. Jestli máte nějaký problém, já ho tam odvedu a ukážu, kam máte to stříknout. A... To jste strašně hodnej, to jsem nemyslel. Jo, takhle. Protože nejsem tak debilní, jak vypadá. Ale já myslel to, že pijete piva a pak jako člověk pořád chodí, vlastně už v té hospodě vůbec není. Teda aspoň tak jsem no, to býval. No právě já. Proto je to malý, takže vy to máte tři kroky tam, tři tam, on se vyčurá a hned se vrátí. A ty velký hospody, ty jdou přes celý lokál, no, no. Po schodech dolů, no. Teď to nemůžou často... najít. No pak zapomenete, že jste byl v hospodě, teď vůbec vedete omylem domů. Teď to jdou najít, teď je bolí hlava z toho, že teď se vrátí, spadla mu pěna. A je na to nějaká rada? Jak pít, aby tohle bylo optimální? No, já radím píte, jak vás jo, takhle pít, pořád, jo. V zájmu teda jako konzumace a kšeftu. To ne, ne. No a tak právě... A on má takhle pes, pivo a čepuje český pivo? Vlastní, ano. A tam chodí Japonci a pijou? Chodí tam, no, a on je všechny posílá sem do Prahy za mnou. Každý, kdo tam přijde na pivo, Japonec, který má pivo, ne každý, ale skoro všichni, celá rodina už byla u mě.
A říkají, že byli tam, jo, Kohamě. Hledají tu hospodu malinkou, jaký najdou. Je, já jsem šťastný. Já rozumím výborně japonsky, takže já jim rozumím úplně všechno. No, a když jim nerozumíte, tak si dáte ještě jedno pivo a ono se to zlepší. Ne, já jsem panáka. Panáka, to aby nemusel chodit čůrat. Chcete být multilinguální. Jsem to vysvětloval, ne? Si dáte panáka a ne ten člověk multilinguální. No, přesně, úplně přesně. A on je tam ten, kolik jich tam bylo z toho Japonska? Dva? 20. 20, jo, to je dost? No to je dost, tak já teda nepočítám, ale tak... Takhle 20, to tak dlouho. Za 3 roky. Za 3 roky? Já jsem, no. To je hodně, no. To je skoro taková horká česko-japonská linka. To ne? Já si zatím si mě to ono. No. To je smutná, to je veselá, já jsem utáhnej. Ale je mi dobře. Je to on. No. Ester tam nechodí k vám? No. Ale já bych vám... A ona je řekl, opovaž se! Já bych vás poslal hnedka dozadu teda. Opovaž se, bohouši něco! Ne, bohužel ne, mě by to nevyhovovalo, protože já se ráda, když už tak se válím po tom baru a po tom výčepu. Tam jsou židle, lavice, jsem se vylifroval dozadu. Bohoušek zná minimálně polovinu Prahy, že? Nebo spíš oni mě, všechny nepamatuju. No já vím, ale obličejem jako... trošku, ale jména to mi utíká. No. Ne, to chápu, no, ale tam je taková jako fluktuace, dá se říct, že to je ohromný. No a máte tam dneska někoho takového, kdo když tam přijde, tak jste z toho takový trošku... Jako to je jako celebrita? No, ne, celebrita, někdo, bohotej. Koho máte leta třeba, nebo něco takového. Já mám ho rád? No. Manželka. A jak často tam přijde? Každý den, abyste šel domů, ne? A když sem přijde, tak když tam přijde, tak si se do rozsvítí a je tam sluníčko. Jo, takhle. No, no. Si to žehlíte tady. No, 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 co jste provedl včera? No, včera jsem nic neprovedl. Ne. Včera jsme provedli oba dva něco. Jak oba dva? Jak normálně. Já mám tu knížku, když tak. Prosím? Já mám tu knížku, když tak potom. Tu knížku? Pro to miminko. No to je pro miminko, my jsme teď u piva zrovna. Lidem. Tady se určitě nějaký pojišťovák najde. No, těch je jak... těch je jak psů, to je pravda. Nebo tak. No tak, Bohoušku, já se tam u vás taky někdy zastavím. A vy jste tam, vy se tam s někým střídáte? Střídám se tam, jmenuje se stejně jako já. Taky Bohoušek? Taky Bohoušek, jenom má asi o 50 kilo víc než já. Jo. Ale mám ho rád, je to výborný kluk. A umí to taky. A ještě mi řeknete s tím knírem, jak jste na to přišel. No, byla to náhoda. Nějak jsem to nechal přerůst, když mi bylo zhruba tak 23 let. 23 let? No, takhle brzo, no. A jak se mi to zalíbilo, tak jsem zalínul fotografii mýho dědy, který rozvážel uhlí po Praze a měl takovýho kníra, ale mohutnýho. No. No tak jsem si říkal, tak proč ne, no. To... A prosím vás, není s tím problém třeba při spánku? Lochtá to. To jsem si myslel. Nejenom mě teda. To jsem si myslel. No. No. Protože... Můžu, pardon, zase já nerada, ale můžu se zeptat, jestli nemusíte mít takovej ten chránič na noc? No na to neodpovídám, já jsem na to alergický. Vy jste na to alergický, no, jak mám to na tenhle dotaz. No, trefila jste to na poprvé, no. Úplně to dneska. A měl jste problematický hosty taky nějaký? Ježišmáre, mě to trvalo let, než jsem to tam vyčistil od těch indiánů. Opravdu? No. A jak jako? Nebo co dělali indiáni? Co dělají, neplatěj, jsou problematický. Jako, že si dává piva, že to zaplatí příští týden, jo? No, tak to se mi teda moc nestává, protože já jsem přísnej. No a tak jste tam převzal takovýhle indiány, říkáte? Ano, převzal jsem je trošičku, protože po té revoluci, že jo, ono to tam bylo takový, všichni si mysleli, že si můžou dovolit a stěžovat si u soudruhů, co už nestalo. Aha. Tak se mi podařilo prostě, aby ty lidi tam byli spokojení, tak ty štamkosti. To bylo zdivočelý trošku. Tak jsme tam taková jako hospoda. No a jak jste to dělal, když vám... Neplatil, tak jste akorát ho tam nepustil, ne? Tak jsem to nepustil. Nebo nenalil teda? No tak ona vás řve, posílá vás někam, no tak to člověk musí přejít. No a vy nemůžete. Já mám tu výhodu, že jak jsou tam ty lidi, tak jako tady, kdyby někdo dělal problémy, tak přijde ochranka, já tam mám ochranku. Ty... Máte tam dneska ochranku? No jasný, ale to není ochranka, to je ochranka jiným způsobem. To je, jaký? To jsou ty štámkasti. Oni si ho vyhodějí sami.
Jo, taková sámoška. No. Chceme tady klid, ty pitomče. No. A vyvedou ho ven. Úplně přesně tak. A prosím vás, ne, tak kdo patřil ke tradičním štamtgastům? Štamtgastům? Takovým, tak co? Chcete slyšet třeba v Národním divadle? Vemte to podle divadel. Milanku. Vás ne. Milan Karpíšek, Dalibor Jedlička, Korbelář. A Tomar Korbelář? No, a tak dále. A tak dále. No, tak z těch zpěváků, tak to skoro všichni, to jmenovat, to si ani nevzpomenu. No. Ty mladý ne, ty moc neznám, mimo teda vašeho tady, který tam přišel taky samozřejmě, jo, se upravit. Ale dopadlo to výborně. Měl sebou taháka z Louvry, že musel zpívat, tak se úplně zbláznili. Aha. Šli do práce, jak rád se říká. Vás poslouchám, povídejte. No, já. Koukám, že ano. No, ale tak... A u těch Jelínků tam to bylo jako... Tam je to podobný, no, tak... Jako... No, taky jako tam... něco s historkou. Ne s historkou, ne, mě zajímalo, kdo všechno z těch slavných chodil na ty piva. A v čem to máte, v saku nebo v čem? Ne, to mám v tašce tam. Tak ať přinesou tu tašku. Ano, přinese tu tašku. Nám tašku. Přineste nám bohouškovou tašku, má jí v dámský šatně. Abyste viděl, že... Ne, to je mi přinesla právě... Čili vy máte fotku. Je to teda zajímavost, no, nevím, proč to tohle... Nějak se to rozviděli. Počkejte, jak to vznikla ta fotka? No, jelikož tam ta kamarádka chodí a pracuje pro nějakou firmu, která v Japonsku má nějaké takovéhle záležitosti, možná i kolem novin, tak ona jim to tam asi nějakým způsobem dostala, oni to tam prostě práskli a hotovo. A má mojí fotografii. Já tomu vůbec nerozumím. Vy jste ženatej? Ano. Jo? A co paní vaše tomu říká? Moje paní mě podporuje, jo, ne v tom alkoholu, ale občas jsem takový divný, no. Jak se to projevuje? Projevuje se to tak, že já musím s těmi lidmi vyjít, to už jsem říkal. Já musím být připravený i na blba. I na co? I na blba. Jo, i na blba? No. No, ale jak se to projevuje doma? Vy jste říkal, no, ona mě žena podporuje, občas jsem divný. No, projevuje se to tak, že mám svůj vlastní pokoj a nedechám ty svý výpary. A že takhle, že občas přijdete utahanej z práce. No, a nechrupnu si, jo, ne slyší to chrupnutí, jako jo, sám chrupu. A jdete si do svého pokoje, odžít sám se sebou, no, tu těžkou práci s chlapama. No ne, jenom s chlapama, tam více opijou ženy než muži. Prosím. To je nový trend, obrovský. Opravdu? Ale obrovské. Která věková kategorie chlastá? Chlastá tak od 21 až. Ježiš, a to je krap, no. Já tam musím začít chodit taky. No. Pro ty až? Ne. Ne? Ne. Tak taková Helenka Prýmková, která už teda není. No. Jestli víte, kdo to byl. Ne. No, příbuzná Hrušinských. Aha. Tak ta dělala 10 piv. Jako takhle, za jaký období? Období zpátky tak 10 let. Ne, myslím, že jak dlouho udělala 10 piv. 3-4 hodiny. No. A to není všechno. No počkejte, a dělala 10 piv za týden? Za den. Jednu návštěvu, každý den to nevím. Ale když přišla na pivo, tak udělala 10 piv a řekla Boušku, zaplatím, zaplatila. Já jsem slíbila svým manželovi, který už nebyl, že v jedné hospodě vypiju 10 piv. No a šla k Tigrovi a tam pokračovala. Taky jsem jí záviděl. A tam si dala kolik? To nevím. Nebo to bylo opačně, když jsem měl u Tigra a dělala 10 tam a pak šla tam. Ona to střídala podle toho, jaký to šlo. No. A to tam padnete na zajímavý, dámy. A teďko teda říkáte od 21 a to ty 21 letý taky vypijou hodně piv? No, já jim to nepočítám, protože většinou sedějí vzadu, vepředu ty ženy moc nechci, protože nemají rádi ty naše rozhovory o jídle a tak dále. Jo, takhle vy tam máte takovouhle segregaci. No, tak... Abyste s tím neměl malé se zákonem. Tam povídají, ty lidi. No, abyste neměl malé se zákonem, že ženy umenčujete do nějakého einclíku. No, v podstatě máte pravdu. No, ale oni se vám tam zbouřejí. Ne, oni tam chlastají. No, ale oni se vám tam zbouřejí. Ne. Oni se jednou nachlastají do povstání. Do povstání. A uvidíte, budete souzený. A budu souzený, no. Ne, já se to a nebojím. Budou říkat pivotů nebo něco takového? Oni mě mají rádi, já je mám taky rád. Já čili, vy máte ženy jako v takovém anclíku někde? Nemám v anclíku, prostě jsou tam. No, vy jste říkal vzadu, že oni vepředu. Většinou si jdou sednout, oni nevydrží tak stát jako my. Máme furt křečáky, problémy s nohama.
Vy, chlapi. Já nevím, jestli to je kvůli tomu, aby potom porodili, nebo už mají porodit. Jo, ženy, oni, že mají problémy no, s tak radši si sednou, no. To je ve výčepu se stojí. No, oni jsou takový, že spíš radši sedí a rozprávějí. Když to my, jak jsme frontáci, no, tak no, stojíme. No, my taky rozprávíme, jsme frontáci. A chlapi stojí, jo? A stojí jako svíčky. A žádný křeček. No, ale jako dole ne, jenom jako stojí. Jako. Tam jenom tak to komplet. To jsou samý brouci. No, tak vy tam máte tenhle chuchvalec, to máte kolem pípy hlavně. No. Ženy jsou trošku takhle jako, mají salónek takovej? Nejenom ženy, ale jsou tam hlavně, no to je jedno. Dobře, to a teď mě zajímalo, z jakých sociálních skupin jsou ty mladí, ty 21 a tak, co tak dělají, nebo víte no, to? Víte, já jsem se nikdy o to nezajímal. No to mě zajímalo. Protože mě zaplatějí a za tím já jsem spokojený. No to chápu. A já tam náhodou rozdíl nedělám, jestli je kdo bohatý, chudý. Ne, to já vím, já myslím, ne bohatý, chudý, mě zajímalo, jestli je to lékařka, studentka, psycholožka. No takhle, no. Prodavačka, jako, co tak? Tak většinou podnikatelky jsou to. Jo. No.